Už se vám někdy stalo, že fotka z vašeho iPhoneu nedopadla tak, jak byste si zrovna představovali? Možná to bude znít jako klišé, možná jste zkušený fotograf či fotografka, ale nespočetněkrát jsem radil někomu, jak docílit lepší fotografie jen jednoduchou změnou techniky či expozice anebo ovládáním telefonu. Pro ty z vás, kteří fotí jen běžným zapnutím foťáku a stisknutím spouště a to je všechno, zkuste se mrknout na těchto pár tipů, které by se vám možná mohly hodit. Fotka. Krátké zastavení v čase je kolikrát dílem okamžiku. První krůčky vašeho dítěte, netradiční vtipná situace s kamarády a tak dále. To jsou všechno věci, které nejdou jen tak opakovat a může se stát, že vy takový okamžik prošvihnete už jen kvůli tomu, že jste pozdě otevřeli fotoaparát. Jednoduchý způsob, jak to na vašem iPhone udělat, že jej zapnete a posunete jen obrazovku takhle doleva a ihned ji máte za play. Další způsob, kterým tím můžete docílit, je opět z vypnutého stavu, jenom force touchem podržíte vpravo dole tlačítko fotoaparátu, anebo třetím způsobem, že zapnete telefon a ze zhora sjedete ovládacím centrem a zde stisknete tlačítko fotoaparátu. Pokud nefotíte okamžitou momentku, zastavte se a přemýšlejte, co je na fotce důležité. Je to něco, co mám tady hned u foťáku, nebo něco, co mám v dálce? Vždy je dobré, pokud fotce dáte určitou hloubku tím, že umístíte něco do popředí a něco do pozadí. Čím blíže umístíte danou věc do popředí a zaostříte na ní, tím více bude pozadí rozmazáno a vy dosáhnete takzvaného bokeh efektu. Kreativitě se meze nekladou a je na vás, na co zaostříte. Jak se na takovou věc ostří, je to, že teď vidíte, že mám zaostřeno tady na obecně tady tyhle ty stromy, vzadu je hotel Corinthia, ale pokud něco umístím před foťák, tak je na foťáku, na co on zaostří. Vidíte, že čím víc to dám dopředu, pokud si ještě vypnu tady funkci portrét, ale čím víc to dám dopředu, tím daným způsobem se zaostří na tu danou věc a nebo na ten zadek. Samozřejmě, abych mohl manuálně určit to, na co já chci zaostřit, tak si jednoduše na tuhle danou věc kliknu a objeví se mi tady takovýhle čtverec. Takže takhle se ostří na popředí a nebo na pozadí. Expozice je důležitá, protože fotoaparáty v mobilních telefonech nejsou žádné profi zrcadlovky a objektiv je limitován svou velikostí, je dobré se vyvarovat úplných rozdílů ve světle a stínu, tedy pokud to není samozřejmě záměr. Focení uvnitř temné místnosti s oknem, za kterým je slunce zapoledne, asi nebude to pravé, protože buď bude dobře exponován stín nebo světlo. Samozřejmě můžeme použít pokročilé techniky, ale o těch to dnes není. Důležité je si uvědomit, co bych chtěl, aby bylo viditelné a na to si opět zaostřím a posunu si tady tímhle s tím sliderem nahoru nebo popojedu po tom objektivu nahoru a dolů. Tady sami vidíte, jak se mi mění například obloha, která se mi takhle přepálí úplně do bílá, ale zase dobře mám viditelný ten parapet, mám tady viditelné i ty stromy a je tedy na vás, co chcete mít na fotce důležité. Pokud již máte zaostřeno a potřebujete vyfotit více snímků, až nastane vhodná situace, můžete si všimnout, že po každém vyfocení se nastavení vrátí zpátky na začátek. Dost nepříjemný, pokud si chcete vše připravit a čekat na vhodný okamžik. Nestrácejte v hlavu, i tohle se však dá vyřešit. Stačí jen podržet dlouze prst na tom daném místě, dokud se vám nezobrazí tady nahoře AIAF lock. To znamená zamknutí zaostřovacího bodu a zamknutí expozice. Vy potom můžete jednotlivé fotky fotit, aniž by se změnila expozice po každém vyfoceném snímku. Další technikou, na kterou spousta z nás zapomíná, je takzvaný burst mode. Kdykoliv fotíte akční fotografii někoho v pohybu, zkuste fotit pomocí burst modu. Držte tlačítko spouště a iPhone začne okamžitě fotit fotky za sebou, dokud zase tlačítko spouště nevypnete. Já si v tuhle chvíli jsem si připravil telefon tady na svého kolegu Ondru, kterého tady jsem zaměstnal, připravil jsem ho na sítku, on se hrozně bojí vejšek, tak věříme, že nespadne a já si v tuhle chvíli jenom na Ondru
si naostřím. A Ondro, zkusím tě poprosit, už fotím, takže můžeš skákat. Tak, Ondra se skočil dolů a vy si potom následně můžete tady v galerii se podívat na tu fotku, jak Ondra skáče. Tlačítkem Select si vyberu jednotlivé snímky, které se mně líbí. Tady dole na té liště, podívejte se, vyberu si třeba například tohle, vyberu si i tuhle tu fotku a vybral jsem si celkem dvě, dám done, keep only two favorites a v tuhle tu chvíli se mi aktuálně uložit ty dvě fotky a zbytek se smazal. Vyhovuje vám na klasických fotoaparátech tlačítko spouště? Stejně tak můžete využít na svém iPhoneu tlačítka zeslabení a zesílení hlasitosti a jednoduše pořizovat fotografie. Vidíte, že tady na telefonu aktuálně mačkám zeslabení hlasitosti nebo zesílení hlasitosti a provádí se focení. Stejně tak můžete využít sluchátka, která byla přibalena originál v krabici ve vašem iPhoneu. A tohle je zejména důležitý, pokud se snažíte se svým telefonem exponovat nějakou noční fotografii, kde je úplně důležitý, aby telefon zůstal v klidové poloze. Jednoduše připojíte sluchátka a tlačítkem za zesílení, zeslabení na sluchátkách můžete exponovat fotografii. To byly dnešní tipy a triky, jak pracovat s originální aplikací ve vašem iPhoneu. Samozřejmě spousta těch věcí, které jsem vám teď říkal, funguje například i na Samsungu Galaxy S9, mimo jiné ostření, zamknutí expozice, tohle všechno funguje i na jiných telefonech. No a samozřejmě i v iPhoneu je spousta jiných aplikací, které můžete využít pro focení. Mimo jiné můžete v takových aplikacích použít například i to, co mě tady osobně vadí, a to je nemožnost změny nastavení rozlišení. Takže jestli se vám dnešní video líbilo, víte určitě, co máte dělat. Samozřejmě palec nahoru, sdílet tohle video a odebírat trvale náš kanál, protože potom vám už žádný další video neunikne. Jestli chcete vidět další tipy a triky, tak nezapomeňte nám to taky do těch komentářů napsat. No a já se s váma budu těšit příště. Jmenuji se Petr, hurámobil.cz a čau u dalšího videa.